utekla do koupelny, protože můj brácha mě furt otravuje. Sama? Mhm. Jsi pěkná. Dík. Já nepiju, aby si věděla, a koužím, jo. A jsem slobodný. A to ještě. A jsem k mání. No jo, jsem starý a vymovaná. Zbím se ti trošku aspoň. No jo. No jo. Ale ty jsi hezká. Rozpuď si vlasy. Tak dobře. Jak máš hezké vlasy? A ty bys se mnou chtěl chodit? A ty? Mně je 12, víš? A tak to bys... Koliko to musíme čekat? 12, 13, 14, 15, 6, 12, 13, 14, 15. Od 15 můžeš. No, na dobré, no. S tebou chodit? Co? Od 15 můžu s tebou chodit? Od 15 může být všetko. Ukáž postavičku. Jako mojí postavičku? No keď chceš, keď sa nehambíš. Pekne pomalučku, pomalučku, pomalučku. A těma by čo zajímalo? Asi co bude na konci toho pomalučku? Poznám jednu holku. Jo, tá má 13. A tá už má sex. Fakt? Hm. A víš, dneska dnešné holky sú dospělé. Dala by si mi pusu. Ne, že? Já nevím. No, že hej. To daj mi teraz pusu. To si musím ještě rozmyslet. Chce mu dát. Ach, chtěla by se s tebou líbat. Naživo. Stíno, co tam děláš v té koupelně? Já budu muset končit. Ty vole. Ježiš, ten byl hrozný. Jak to dělal? Fuj.